Krásný den a ahoj všichni. Vítám vás opět v mém kreativním YouTubeovém studiu a dnes si můžeme společně uháčkovat tuhle roztomilou a zároveň velice jednoduchou háčkovanou vestičku nebo takové bolerko nebo přehoz přes ramena, který se úžasně hodí na toto jarně letní období, pokud si chcete oživit třeba letní šatičky, tílko nebo tričko. Tímto bolerkem já jsem vybrala tuhle krásnou zářivou takovou fialkovou víno-fialkovou barvičku, tak se můžeme společně pustit do práce. Háčkování je určené pro začátečníky. Používám opravdu jen jednoduché háčkování dlouhými sloupky a řetiskovými očky a střídáme v podstatě jenom dvě řady. Instrukce k tomuto videonávodu naleznete jako vždy v boxu pod videem a psaný návod na mých webových stránkách. K háčkování jsem vybrala přízi Cilka od společnosti Plnika. Budeme háčkovat háčkem číslo 5. Můžete si připravit ještě nůžky, jehlu s větším očkem na zapošití volných konečků. A já mám připravený i metr, abychom si práci v průběhu háčkování přeměřili. Tak se pojďme společně pustit do práce. Budeme začínat klasickým řetízkem. A už tady je potřeba si, pokud háčkujete na svoji velikost nebo případně na velikost jinou, tak já háčkuji na velikost M. A zde si uháčkujeme řetízek, který by vám měl krásně vyjít zhruba od poloviny jedné paže přes celé záda do poloviny druhé paže. Takže přeměřte a uháčkujte řetízek potřebné velikosti. A já jsem na dámskou M-kovou velikost uháčkovala řetízek, který má 141 řetízkových oček. Pojďme si společně přeměřit ještě délku toho řetízku. Počítejte s tím, že jsem při háčkování té další řady ještě trošičku zkrátím. Takže nechte si tam třeba pár centimetrů navíc, tak mě vychází na 92 cm délka toho řetízku. A jenom ještě upozorním, ten vzoreček má taková opakování, na které budeme potřebovat 14 řetízkových oček nebo sloupků. Takže ten násobek by měl být dělitelný 14 plus jedno řetízkové očko k tomu. Tak my si háčkujeme hned na začátek dvě řetízková očka a potom dlouhý sloupek do třetího řetízkového očka od háčku. A pak už budeme háčkovat dlouhé sloupky do každého řetízkového očka. Ta dvě řetízková očka na začátku nepočítám jako náhradu za dlouhý sloupek, ale vždy ještě do toho prvního sloupku v řadě budeme háčkovat dlouhý sloupek. Háčkujeme v řadách, to znamená, že po každé řadě práci otočíme a začínáme řetízkovými očky dvěmi, třemi nebo čtyřmi, to si ještě odpočítáme podle toho, jaký sloupek budeme háčkovat. Tak v této první fázi háčkujeme dlouhé sloupky. Budeme mít tedy 141 dlouhých sloupků v řadě. Výborně, a můžeme se potkat na konci řady. A my budeme háčkovat to bolerko od spoda nahoru. Takže začínáme olemem, který je v podstatě ve spodu toho bolérka ve spodní části vzad. A pojďme se pustit do druhé řady. Háčkujeme dvě řetízková očka a jak jsem říkala, potom hned dlouhý sloupek do prvního sloupku z té předchozí řady. A nyní budeme háčkovat přední reliéfní dlouhý sloupek. To znamená, že vedeme háček pod dlouhý sloupek z té předchozí řady a potom dokončíme klasicky dlouhý sloupek. Do dalšího dlouhého sloupku háčkujeme dlouhý sloupek a opět přední reliéfní dlouhý sloupek. Takže my vedeme háček ze předu dozadu a ze zadu dopředu. Protáhneme přízy a uháčkujeme dlouhý sloupek. Do dalšího sloupku opět dlouhý sloupek, pak zase přední reliéfní dlouhý sloupek. Takže takto budeme střídat dlouhý sloupek a přední reliéfní dlouhý sloupek až do konce řady. Začínali jsme klasickým dlouhým sloupkem a stejně tak budeme i končit. Začínáme a končíme dlouhým sloupkem a vždy mezi dlouhými sloupky je přední reliéfní dlouhý sloupek. Takže nezapomeňte, že vedeme háček ze předu dozadu a hned ze zadu dopředu a klasicky dokončíme dlouhý sloupek. Tak to.
já už se blížím ke konci řady. Dlouhý sloupek a přední reliefní dlouhý sloupek. A zase dlouhý sloupek. Zbývají nám tam dva dlouhé sloupky do konce. Takže přední reliefní dlouhý sloupek a dlouhý sloupek do toho posledního dlouhého sloupku, který nám tam zbývá. Super. A zase uháčkujeme dvě řetízková očka a práce si otočíme a budeme háčkovat dlouhý sloupek. A nyní to bude jednoduché. Budeme háčkovat ještě dlouhý sloupek do dlouhého sloupku z té předchozí řady. A tam, kde jsme háčkovali přední reliefní dlouhý sloupek, budeme háčkovat zadní. Takže vedu háček ze zadu dopředu a ze předu dozadu, naberu přízi, protáhnu. Mám tři smyčky na háčku a klasicky uháčkuji dlouhý sloupek. Takže naberu, protáhnu dvěmi, naberu, protáhnu dvěmi. A do dalšího dlouhého sloupku dlouhý sloupek. A tak to budeme střídat. Zadní reliefní dlouhý sloupek, vedeme háček ze zadu kolem toho dlouhého sloupku a dokončíme dlouhý sloupek jako klasický dlouhý sloupek. A následuje dlouhý sloupek do vrcholku dlouhého sloupku z té předchozí řady a zase zadní reliefní dlouhý sloupek. Když tak to střídáme, u vás ten vzoreček hezky navede, tam, kde jsme háčkovali přední reliefní, tak budeme háčkovat zadní reliefní dlouhý sloupek. A tam, kde jsme háčkovali dlouhý sloupek, háčkujeme dlouhý sloupek. Neměníme počet dlouhých sloupků v řadě, máme pořád stejný počet dlouhých sloupků a háčkujeme až do konce řady. To bude takový olem, který bude ve spodní části toho polerka. Takhle vypadá to. Lícová část a na rubu máme ty zadní reliefní dlouhé sloupky. Tak můžete doháčkovat až do konce řady, kde se potkáme a tímto způsobem budeme střídat řady, až budete spokojené se šířkou toho olému. Takže můžete případně přidat nebo ubrat počet řad, tak jak se vám bude líbit, jak vám bude vyhovovat. A vždy střídáme přední a dlouhý sloupek, přední reliefní a tam, kde jsme měli přední reliefní, tak tam budeme háčkovat z druhé strany zadní reliefní dlouhý sloupek. Já mám celkem uháčkováno 5 řád a dívám se v podstatě na tu lícovou část, to znamená přední reliefní dlouhé sloupky jsou směrem ke mně. Tohle je ta opačná část. Takže jakmile budete mít doháčkováno, můžeme se pustit do dalšího vzorečku. Jenom doporučuji, háčkujte tak, abyste začínali háčkovat ten nový vzoreček, takže bude ta lícová strana otočená směrem k vám. A my si uháčkujeme tři řetízková očka a budeme háčkovat dvakrát nahozený dlouhý sloupek. Protáhnu dvěmi a ještě jednou protáhnu dvěmi. Dvakrát nahozený dlouhý sloupek a háčkujeme do toho prvního dlouhého sloupku v řadě. Potom si uháčkujeme dvě řetízková očka, nahodím přízi a budu háčkovat dlouhý sloupek a pořád do toho prvního sloupku v řadě. Takže tam, kde jsme předtím háčkovali ten dvakrát nahozený dlouhý sloupek, tam nyní doháčkuji ještě dlouhý sloupek. Mezi těmi dlouhými sloupky jsou dvě řetízková očka a nyní tři řetízková očka a budeme přeskakovat 6 dlouhých sloupků. Odpočítejte si 6 a do toho 7. dlouhého sloupku v pořadí budeme háčkovat takovou skupinku, kterou tvoří 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky, dvě řetízková očka a zase 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky. Já už háčkuji ten druhý dvakrát nahozený dlouhý sloupek. Dvakrát nahodím a háčkuji třetí v pořadí. Stále háčkuji do toho 7.
dlouhého sloupu pořadí jsme přeskočili 6. Dvě řetízková očka a stále do toho stejného dlouhého sloupku doháčkujeme ještě 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky. Takže jeden, druhý, háčkuji třetí. Máme tedy 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky, dvě řetízková očka a zase 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky. Uháčkuji si 3 řetízková očka. Pokračujeme v háčkování. Přeskočíme opět 6 dlouhých sloupků a do dalšího budeme háčkovat skupinku, kterou tvoří jeden dlouhý sloupek, 3 řetízková očka a jeden dlouhý sloupek. Výborně. A zase si uháčkuji 3 řetízková očka. Přeskočíme 6 dlouhých sloupků a budeme háčkovat do toho 7. v pořadí. Budeme háčkovat stejnou skupinku, jako už jsme háčkovali předtím. A to jsou 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky, 2 řetízková očka a 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky. Takže máme první, druhý, háčkujeme třetí dvakrát nahozený dlouhý sloupek, 2 řetízková očka. A háčkujeme stále do toho stejného dlouhého sloupku a přidáme 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky. Jeden, druhý a třetí. Tak a teď už to určitě znáte. Budeme háčkovat 3 řetízková očka. Ty háčkujeme vždy mezi těmi skupinkami. Přeskočíme 6 dlouhých sloupků a oháčkujeme si skupinku. Jeden dlouhý sloupek, 3 řetízková očka, 1, 2, 3 a dlouhý sloupek. Takže vždy střídáme takové dvě skupinky. Mezi nimi háčkujeme 3 řetízková očka a přeskakujeme 6 dlouhých sloupků a háčkujeme vždy až do toho 7. A my budeme teď háčkovat tu skupinku, tu širší, to jsou 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky, mezi nimi 2 řetízková očka a zase 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky. No a to je v podstatě celý vzoreček, který háčkujeme na tom bolerku. Tak to střídáme vždy dvě skupinky. Jednu tvoří 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky, 2 řetízková očka a 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky a druhou skupinku mi tvoří jenom 2 dlouhé sloupky a mezi nimi 3 řetízková očka. A mezi skupinkami tedy máme 3 řetízková očka. A vždy přeskakujeme 6 dlouhých sloupků. Máme potom se 3 řetízková očka a 6 dlouhých sloupků přeskočíme. Tady je ta skupinka s tím Bčkem klasickým, takže 2 dlouhé sloupky a mezi nimi 3 řetízková očka. No a mezi těmi skupinkami vždy přeskakujeme těch 6 dlouhých sloupků a střídáme tento vzoreček. Tak můžeme se potkat na konci řady. Měl by vám ten vzoreček hezky vyjít a my vždycky do toho posledního dlouhého sloupku v řadě háčkujeme jenom takový půl vzoreček toho daného vzorečku, který by měl následovat. Takže já se ještě odpočítám 6 dlouhých sloupků. Uháčkuji ten vzoreček, který tvoří 2 trojice dvakrát nahozených dlouhých sloupků a mezi nimi 2 řetízková očka. Přidáme 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky. A úplně stejně, jako jsme začínali, uháčkujeme takové Bčko. Takže 3 řetízková očka. Klasicky můžete odpočítat těch 6 dlouhých sloupků, pokud háčkujete na stejný počet
sloupku jako já, tak háčkujete nyní do posledního dlouhého sloupku v řadě a uháčkujeme jeden dlouhý sloupek, dvě řetízková očka, ne tři, jak byste normálně háčkovali, a nyní budete háčkovat dvakrát nahozený dlouhý sloupek. Je úplně stejně, jsme hradu začínali. Začínali jsme dvakrát nahozeným dlouhým sloupkem, dvěmi řetízkovými očky a do toho prvního sloupku jsme háčkovali dlouhý sloupek. Nyní si uháčkujeme čtyři řetízková očka a budeme háčkovat třikrát nahozený dlouhý sloupek. Háčkujeme ho klasicky do toho prvního dlouhého sloupku. Takže třikrát nahozený dlouhý sloupek do prvního sloupku. Výborně. Tak, uháčkujeme si dvě řetízková očka a jak jsem říkala, budeme háčkovat jenom takový ten půl vzoreček. Takže nahodíme dvě příze na háček a budeme háčkovat tři dvakrát nahozené dlouhé sloupky. To je takový ten půlka toho vzorečku, kterého bychom normálně háčkovali. A pozor, ty tři dvakrát nahozené dlouhé sloupky háčkujeme do té řetízkové mezery. To mi tvoří dvě řetízková očka, které jsme háčkovali v té předchozí řadě. Takže mám tam takovéhle půl Včko. A stejně tak budeme i končit. To znamená, že budete končit tak, že do té poslední dvou řetízkové mezery budete háčkovat tři dvakrát nahozené dlouhé sloupky, dvě řetízková očka a třikrát nahozený dlouhý sloupek. No a my se můžeme pustit dál do našeho vzorku. Takže tři řetízková očka a teď pozor, budeme háčkovat vždy do vrcholku nebo do středu těch Vček. V tomto případě háčkujeme do té řetízkové mezery, kterou mi tvoří dvě řetízková očka a uháčkujeme si tam to klasické Včko. Takže jeden dlouhý sloupek, tři řetízková očka a jeden dlouhý sloupek. Tak a jak už víte, mezi těmi vzorečky háčkujeme tři řetízková očka, jedna, dva, tři. A teď do vrcholku toho Včka, do té řetízkové mezery, kterou mi tvoří tři řetízková očka, budeme háčkovat tu širší skupinku, to znamená tři dvakrát nahozené dlouhé sloupky. Jeden, druhý a třetí. Dvě řetízková očka. A zase budeme háčkovat tři dvakrát nahozené dlouhé sloupky. Tak zase doháčkujeme skupinku. No a jak už to znáte, tak uháčkujeme tři řetízková očka a budeme háčkovat tu druhou skupinku. To je takové to klasické Včko, takže jedna, dva, tři. A háčkujeme dlouhý sloupek a háčkujeme do té dvojřetízkové mezery. Se do vrcholku toho předchozího vzorečku. Dlouhý sloupek, tři řetízková očka. A do té stejné řetízkové mezery zase dlouhý sloupek. Tak tady vidíte krásně, jak se nám jenom střídají ty dva vzorečky. Vždycky to klasické Včko a potom to Včko, které mi tvoří dvě skupinky třech dvakrát nahozených dlouhých sloupků. Mezi skupinkami máme tři řetízková očka a já už jsem na konci. A jak jsme si říkali, budeme háčkovat jenom ten půl vzoreček. Stejně jako jsme začínali, uháčkujeme tři dvakrát nahozené dlouhé sloupky do toho posledního Včka v řadě. Výborně. Dvě řetízková očka. A budeme háčkovat třikrát nahozený dlouhý sloupek. Takže úplně stejně jako jsme začínali, tak vykončíme. Je to to takové to půl Včko, tvořené z těch třech dvakrát nahozených dlouhých sloupků. No a teď už to bude jednoduché, protože vzoreček se nám bude jenom opakovat. Takže budeme opakovat tyto dvě řady a zároveň vlastně opakujeme ty dva vzorečky, které tam máme. A
budeme háčkovat. Takové to jednoduché Bčko. A pozor, háčkujeme. Vždy začínáme, takže háčkujeme do toho sloupku z té předchozí řady. Potom si uháčkujeme dvě řetízková očka. Nahodím přízy a nyní háčkuji dlouhý sloupek, ale háčkuji do té řetízkové mezery. Takže začínáme a končíme tu řadu tak, že háčkujeme dlouhý sloupek nebo dvakrát nahození, případně třikrát nahození dlouhý sloupek do toho sloupku vždy prvního nebo respektive posledního v řadě. No a pak už háčkujeme a doháčkujeme ten půl vzoreček, který nám tam chybí, tři řetízková očka a pak háčkujeme klasicky vzoreček. V tomhle případě je to vzoreček, který mi tvoří tři dvakrát nahozené dlouhé sloupky. Mezi nimi dvě řetízková očka a zase tři dvakrát nahozené dlouhé sloupky. Tak háčkuji ještě do té řetízkové mezery, do vrcholku Bčka, které jsme háčkovali v předchozí řadě, do toho středu. A mezi těmi vzorečky háčkujeme tři řetízková očka, to už znáte. Jedna, dva, tři. A teď budeme háčkovat to malé Včko a háčkujeme ho do vrcholku toho širokého Včka, tak nazývám pro zjednodušení. Takže celé toto bolerko je háčkovaný z takových Vček. A krásně ten vzoreček se nám opakuje a navazuje na sebe. Takže věřím, že při tom háčkování se nestratíte. Je to opravdu velice jednoduché, takže mezi těmi vzorečky máme tři řetízková očka a háčkujeme vždy buď to široké Včko, anebo to klasické Včko, které mi tvoří dva dlouhé sloupky a mezi nimi tři řetízková očka. A jenom ještě připomenu, mezi tím širokým Včkem máme jenom dvě řetízková očka. Tak a můžete si uháčkovat to bolerko nebo vestičku tak, jak chcete, dlouhou. Já jsem přidala 19 řad tohoto vzorečku plus ten olem. Můžeme si přeměřit na výšku. Má to bolerko 33 cm. Výška toho bolerka, šířku jsme si nastavili tak, aby nám vycházelo to bolerko krásně přes záda a jenom spadávalo z ramen. No a já doporučuji, abyste skončili s háčkováním toho vzorečku po těch 19 řadách, tak aby vám ta široká Včka vycházela na lícovou stranu a stejně tak máme vlastně začátek toho háčkování. No a udělat rukávky je v podstatě velice, velice jednoduché. My si jenom spojíme a přeložíme to bolerko po té delší straně na půlku, no a spojíme si u těch kratších stran ty rohy k sobě. A celé bolerko olemujeme takovým mušličkovým vzorem, takže zase budeme háčkovat taková takové jako mušlička, taková Včka, aby nám to hezky všechno ladilo dohromady. A já jsem skončila u háčkování té 19. řady a jsem na lícové straně, tou lícovou stranou ke mně. A já budu háčkovat kolem dokola, kolem té krátké strany, kolem toho okraje, vždy kolem těch posledních sloupků. A háčkuji kolem nich jeden krátký sloupek, jeden polodlouhý sloupek, jeden dlouhý sloupek. Doprostřed dvakrát nahozený dlouhý sloupek. A potom zase ten samý vzoreček, ale obráceně. Takže jeden dlouhý sloupek, jeden polodlouhý sloupek, no a na závěr jeden krátký sloupek. Takže máme 7 sloupků vedle sebe v řadě a jsou háčkované kolem toho posledního dlouhého sloupku v řadě. A háčkujeme ten samý vzoreček kolem dalšího dlouhého sloupku, nebo tohle ten další dvakrát nahozený dlouhý sloupek a úplně stejně jeden krátký sloupek, jeden polodlouhý sloupek, jeden dlouhý sloupek, uprostřed dvakrát nahozený dlouhý sloupek a zase dlouhý sloupek, polodlouhý sloupek a krátký sloupek.
A tak to budeme háčkovat, až vlastně se dostaneme k tomu olemu. To budeme háčkovat podobně, ale jenom trošičku jiný vzoreček, protože by nám to tam hezky vycházelo s těmi řadami. Takže krátký sloupek, polodlouhý, ten dlouhý sloupek, dvakrát nahozený dlouhý sloupek, neuprostřed a zpátky. Dlouhý sloupek, polodlouhý sloupek a krátký sloupek. Já jenom připomínám, že háčkujeme lícovou stranu směrem k nám, takže dívám se na tu lícovou stranu. A uděláme takhle krásný olem kolem každého toho posledního sloupečku v řadě. A doháčkujeme až k olemu a tam uděláme podobné tyhle obloučky. A jenom trošičku jiným způsobem, protože já tam mám uháčkovaných 5 řad, takže se mi tam hezky vejdou 2 ty obloučky. Pokud máte víc nebo méně, tak jenom zvažte, kolik těch obloučků se tam vejde, aby to vypadalo dobře. A já si rozpůlím těch 5 řad na půlku a do půlky budeme háčkovat 3 dlouhé sloupky. Pořád háčkuji do toho jednoho sloupku. Potom dvakrát nahozený dlouhý sloupek. Háčkuji takovou tu kůšličku. A hned do toho stejného sloupku přidám ještě 3 dlouhé sloupky. Takže mám zase 7 sloupku vedle sebe a jenom háčkované trošičku jiným způsobem. Takže 3 dlouhé sloupky, uprostřed dvakrát nahozený dlouhý sloupek a zase 3 dlouhé sloupky. Tak spojíme pevným okem a ještě tam doháčkujeme jednu tuhle mušličku. Takže do stejného toho očka zhruba do poloviny mezi těmi dvěmi řadami. Háčkujeme 3 dlouhé sloupky, druhý a třetí, stále do toho stejného očka. Potom dvakrát nahozený dlouhý sloupek a přidáme ještě 3 dlouhé sloupky. A zase spojíme pevným okem. Tím máme uháčkovaný olem a to je pro mě i takový ten rukávek. Hezky. S tímhle vzorečkem. A my si můžeme jednoduše ty rohy spojit k sobě. Kolem je hotový, takhle přiložíme. Hezky vidíte, jak nám ty mušličky k sobě navazují. No a potom jehlou anebo háčkem, jak je k tomu příjemnější, sešijeme tyto dva rohy k sobě. To znamená, že jsme vlastně u toho olemu a u té poslední uháčkované řady. Takže to je ta první a poslední mušlička, kterou jsme háčkovali. Tak ponechte si další koneček rovnou a s ním rohy sešijeme k sobě. Tak. Spojíme a můžete přetočit na rubovou stranu při tom sešívání. Prošijeme několikrát tam a zpátky. No a potom klasicky ten volný konec zašijeme na tu rubovou stranu dovnitř do té jedné mušličky. Já mám hotovo, můžeme volný konec ustřihnout a máme vytvořený první rukávek úplně takhle klasicky, jednoduše. Vidíte, že jsme háčkovali v podstatě jenom takový dlouhý obdélník a zaháčkovaný je v rozích. Tak. A my budeme tento olem kolem toho rukávku háčkovat i na opačné straně a uděláme si ještě olem kolem té poslední řady, aby mi ten vzoreček hezky navazoval, hezky seděl. Aby to volárko bylo tak hezky ucelené, uzavřené tímto okrajem. Tak, přetočte si to volárko na druhou stranu. Budeme háčkovat zase podél té kratší strany.
kolem těch posledních dlouhých sloupků. Budeme zase spojovat pak ty rohy k sobě. A pozor, budeme háčkovat opět po té lícové straně, takže přetočte si to bolerko tou lícovou stranou k sobě. Dobře to poznáte právě podle toho olemu, kde je hezky vidět to žebrování, ty přední reliefní dlouhé sloupky. Takže podle toho se můžete orientovat, anebo pokud jste háčkovali na stejný počet řad jako já, tak tam máte ten volný koneček, pokud jste ještě nezašili z začátku háčkování. Jsme začínali řetízkem. Tak a při tom navazování příze si nechte delší koneček, protože ten my pak použijeme na sešití toho rukávku. Tak a tady pozor, budeme začínat vlastně opačně. Takže začínáme úplně od začátku, tam, kde jsme začínali ten základní řetízek. Děláme pevný úzel, protáhneme očko. Tak a budeme háčkovat tu mušličku, kterou jsme háčkovali předtím. Tak já věřím, že si ji pamatujete. Jsou to tři dlouhé sloupky. Jeden dvakrát nahozený dlouhý sloupek a zase tři dlouhé sloupky. Takže jeden, dva, tři. Nyní dvakrát nahozený dlouhý sloupek. Pořád háčkuji do toho stejného místa. Ono se to hezky odpočítá, mám těch pět řad, hezky se mi tam ty dvě šlučky vejdou. No a tři dlouhé sloupky ještě k tomu. Spojíme tu mušličku pevným okem a budeme pokračovat v háčkování druhé. Takže přeskočte si dvě řady, pevné oko. A háčkujeme doprostřed mezi další dvě řady a háčkujeme úplně stejným způsobem, to znamená tři dlouhé sloupky, potom dvakrát nahozený dlouhý sloupek a zase tři dlouhé sloupky. A potom budeme háčkovat kolem těch koncových sloupků v řadě. A zase obdobný vzoreček, abychom měli ty hezké mušličky. Třetí dlouhý sloupek spojíme pevným okem a pak už budeme háčkovat kolem vždy toho posledního sloupku v řadě. Tak hezky mi vychází ten vzoreček. A háčkujeme tedy jeden krátký sloupek, jeden polodlouhý sloupek, jeden dlouhý sloupek, potom dvakrát nahozený dlouhý sloupek. Tak a dlouhý sloupek. Se jako my zrcadlově vracíme zpátky, polodlouhý sloupek a krátký sloupek. A tak to háčkujeme kolem každého posledního sloupku k řadě. Až na vrcholek a budeme mít úplně stejný olem, který už jsme háčkovali na té protější straně. A ještě si pak ukážeme, jak obháčkovat ten vršek toho bolerka. Samozřejmě, kdo chce, může ponechat tak, jak má ten vzoreček, a nebo může ještě se mnou pokračovat v háčkování. Zase upozorňuji, háčkujeme na té lícové straně a budeme háčkovat také takové velké jako mušličky, ale z dvakrát nahozených dlouhých sloupků. Já si pro začátek uháčkuji tři řetízková očka, dvakrát nahodím a teď budeme háčkovat jenom takovou půl mušličku. Jeden, dvakrát nahozený dlouhý sloupek, druhý, třetí, tak, spojíme krátkým sloupkem do té třířetízkové mezery mezi těmi vzorečky a nyní budeme háčkovat do vrcholku každého toho vzorečku, vždy do prostřed do té řetízkové mezery a budeme tam háčkovat sedm dvakrát nahozených polodlouhých sloupků.
Jsou to takové větší mušličky. Tvoří je 7 dvakrát nahozených dlouhých sloupků a vždy háčkujeme do vrcholku těch Bček. Takže v tomhle případě háčkujeme do té dvouřetízkové mezírky mezi 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky a háčkuji celkem 7 dvakrát nahozených dlouhých sloupků. Potom krátký sloupek do té řetízkové mezery mezi vzorečky. No, to jsou ty 3 řetízková očka. A stejně tak budeme háčkovat do toho Včka 7 dvakrát nahozených dlouhých sloupků. Jsou to takové větší mušličky. Krásně nám ten olem navazuje už na ty rukávky, kde máme ty mušličky také. A zároveň to bude hezký olem, uvidíte potom té horní části bolerka a jakoby kolem výstřihu, kolem těch paží. Takže to bolerko bude tak hezky uzavřené, hezky olemované. Celý ten vzoreček je romantický, vzdušný. Já doufám, že se vám bolerko bude krásně nosit. Třeba na letní šatičky na ramínkách. Super. Tak to můžete háčkovat do konce řady. Háčkujeme tedy vždy do vrcholku těch Vček, do té řetízkové mezery. A mezi těmi mušličkami háčkujeme krátký sloupek do řetízkové mezery mezi vzorečky. No a zakončíme tak, že zase doháčkujeme ty 3 dvakrát nahozené dlouhé sloupky. Jakmile máme hotovo, můžeme ten volný konec ustřihnout a zašít. Tak my jsme teď už na tom konci, kde ten rukáv máme sešitý. Takže stačí ten volný koneček zašít dovnitř na tu rumbovou stranu bolerka. Zase do jednoho z těch Bček. Tak jenom si přišijte ještě ten volný konec už k tomu sešití, které tam máme, toho rukávku. Aby nám hezky navazovalo. Nebo navazovaly ty mušličky k sobě. Potom už volný konec jenom zašijeme. No a ještě nám tam zbývá samozřejmě sešít ty dva rohy na opačné straně a vytvořit rukávek. Jednoduše. Tak, tady vidíte, jak hezky navazuje zase ten vzoreček. Všechno nám to hezky sedí a ladí k sobě dohromady. No a teď tím volným konečkem, který jsme si tam nechali, tím dalším, můžeme rovnou sešít rohy k sobě. Tak hezky se spojíme, aby nám ty mušličky navazovaly. A prošijeme několikrát k sobě ten roh. A zase, jakmile máme hotovo, tak můžeme ten volný koneček zašít dovnitř na tu rubovou stranu a zastřihnout. Tak stejně tak ještě mi tam zbývá ten jeden koneček, který jsme zašívali, takže ten ještě samostatně můžete zašít, to už je jenom taková rychlovka. No a bolerko máme hotové. Tak pojďme na to ještě jednou mrknout. Je to opravdu jednoduché háčkování. Háčkování takového dlouhého obdélníku. Udělali jsme si žebrovaný olem, který je ve spodní části toho bolerka. Ten bude ve spodní části kolem zad. Obháčkovali jsme celé bolerko takovým mušličkovým vzorem. Super, tak tady vidíte, že to je opravdu jenom jednoduchý, velice jednoduchý střih toho bolerka, ale krásně sedím a dělám, myslím, nádhernou romantickou parádu a budete s ním šik v těchto jarních a letních měsících, které nás teď čekají.
Tak já moc bolerka radost, myslím, že se povedlo. Ta příze celka je báječná, na tohle háčkování má zajímavé barvičky. Já jsem vybrala tuhle, ale určitě si vyberete z celé řady barevných kombinací, které jsou v nabídce. No a my jsme na konci mého videa, já bych vám moc ráda poděkovala za pozornost, doufám, že se vám video návod líbil, pokud ano, poprosím o váš like a přihlášení k odběru a budeme se pravidelně potkávat i u mých následujících videí. Přeji, ať se vám bolerko podaří, mějte krásné dny a těším se u některého z mých následujících videí na viděnou. Mějte se krásně, ahoj!